Děkuji za velmi pěkný úvod, až příliš lichotivý, ale děkuji tady za něj. No a protože to vyhynutí dinosaurů je téma, které je skutečně velmi dlouhé, nebo velmi takové komplexní, hodně o tom v poslední době bylo zjištěno, tak nebudu už dlouho zdržovat a půjdeme, nebo dáme se tady rovnou do díla v smyslu tady toho pátrání po příčinách a po průběhu toho, jak asi k téhle události došlo a co vlastně se tehdy stalo. To, co tady vidíte na obrázku, tak zase asi všichni poznáte, to je stejný druh dinosaura, který byl prvé v tom jurském parku. Je to obrovský svrchnokřídový teropod druhu Tyrannosaurus rex, nejznámější ze všech dinosaurů, a sklání se nad mršinou uloveného kachnozobého dinosaura rodu Edmontosaurus. Tady to je scéna před 66 miliony lety, kdy právě do oblasti dnešního Mexického zálivu, tehdejšího protokaribiku, dopadla 10-kilometrová planetka, která způsobila tady obrovskou katastrofu ekologickou a jak se dnes ukazuje, tak asi byla skutečně tou hlavní příčinou tady vyhynutí nejenom dinosaurů, ale i dalších, mnoha dalších druhů toho takzvaného vymírání KPG. Takže abychom si řekli něco o vyhynutí dinosaurů, tak si nejdřív musíme říct taky něco málo o těch dinosaurech samotných. Samozřejmě je mi jasné, že jste už pojem dinosaurů slyšeli, že jste o nich viděli různé filmy, ať už dokumentární nebo akční typu toho jurského parku, že jste o nich určitě četli nějaké knížky a podobně. Takže je to nesmírně zajímavá, nesmírně úspěšná, dlouhodobě existující skupina suchozemských obratlovců, kteří ovládali ekosystémy naší planety, ty pevniny ekosystémy po dobu nějakých 135 milionů let asi. Oni existovali celkově asi 165 milionů let, těch prvních 30 milionů let ještě nebyly to úplně dominantní formou života, ale na konci období Triasu se to změnilo, vyhynuli všichni jejich tehdejší největší konkurenti a dinosauři převládli a na dobu tedy víc než 100 milionů let se stali jedinou velkou významnou formou velkých tedy mohutných suchozemských obratlovců, snad s výjimkou některých krokodýlů. Tady máme záběr z amerického přírodovědeckého muzea AMNH v New Yorku, kde máme slavný exemplář Tyrannosaura AMNH5027 a v pozadí vidíme toho slavného Apatosaura alias Brontosaura, to jsou vůbec dva nejznámější dinosauři. Dinosauři, ti takzvaně neptačí, anglicky non-avian, existovali tady, jak vidíte, tu dobu skutečně víc než 160 milionů let, vznikly pravděpodobně na začátku svrchního Triasu, to je to nejstarší období druhohor, před těmi hlasy 235 miliony roky a vyhynuli tady na jeho úplném konci před 660 miliony roky. Pokud bychom brali současné ptáky jakožto potomky dinosaurů, nebo dokonce poslední přežívající skupinu dinosaurů, což může znít jako zajímavě vtipně, že třeba vrabec nebo slepice jsou přežívající dinosauři, ale ono tak vlastně je, oni ptáci jsou skutečně takovou vysoce specializovanou odnoží dinosaurů, dravých takzvaně maniraptorních teropodních dinosaurů, kteří vznikli na konci jury před nějakými asi 160 miliony let a vlastně přežívají dodnes. A je jich víc než 10 000 druhů, takže dvakrát tolik, co nás savců a dinosauři de facto, teda pokud skutečně se smíříme s tím, že ptáci jsou dinosauři, tak nejenom, že nevyhynuli, ale daří se jim i po těch víc než 200 milionech let stále docela dobře. Když se podíváme na tu obrovskou změnu v posledních zhruba 20 letech, kterou obrázek dinosaurů prošel, tak zaznamenáme, že tím hlavním posunem byl, řekněme, odklon od šupin k peří. Jak už bylo tady řečeno, tak první prokazatelně opeřený neptačí dinosaurus, jmenoval se Sinosauropteryx prima, doslova první čínské ještěří křídlo v překladu, byl objeven 10. října roku 1996, tedy před 20 lety a měl, myslím, že to je zrovna tady ten malý druh tu vepředu, a jak se ukázalo, tak měl na sobě takové filamentózní vláknité vlastně struktury, takový jako vláknitý povrch, který je podobný tomu ptačímu peří, akorát je to takové primitivnější stádium peří. Někteří dinosauři už měli pokročilejší formy peří. Tady ti největší, které tady vidíme, se jmenují Bepiaosauři
A jsou to takzvaní terizinosauroidi, taková zvláštní skupina dinosaurů s velmi dlouhými drápy, vypouklými břichy. Jsou to vlastně původně masožraví dinosauři, kteří ale přešli potom k jinému způsobu života, k omnivorii, všežravosti, nebo dokonce snad k bíložravosti. A to jsou takový jako zajímaví dinosauři, a když se podíváme teda na tu skladbu tady té fauny, tak tam opravdu převažuje peří. Spíš to vypadá jako v nějaké takové zvláštní voliéře druhohorní. No ale odpovídá to tomu, co dneska o dinosaurech víme. Dinosauři, jejich potomci, ptáci, peří nevzniklo u ptáků, ale měli ho už jejich dinosauří předkové. Tam je údaj k loňskému roku, k prosinci roku 2015, bylo známo asi 850 rodů dinosaurů. Dneska jich známe něco přes 900, takže už se blížíme tisícovce popsaných rodů dinosaurů. Jaká to velká změna oproti době, kdy třeba Zdeněk Burian pracoval, tvořil někdy v těch, řekněme, 50. až 70. letech, to je jeho zlatá doba, tak v té době bylo známo nějakých 150-200 přibližně rodů jenom dinosaurů, dneska jich známe několikanásobně více a taky o nich víme mnohem víc. Dinosauři byli největší suchozemští živočichové všech dob, ale jenom někteří. Byli dinosauři velcí jako dnešní vrána, ale pak taky byli dinosauři, kteří by svojí hmotností vyvážili celé stádečko slonů. Tady třeba máme obrovského sauropoda, dlouhokrkého dinosaura. Tohle to konkrétně je druh Supersaurus viviané, už to má v tom názvu, něco jako skvělý velkolepý ještěr Supersaurus. A to ještě nebyl ten největší, on byl dlouhý asi 35 metrů, vážil nějakých 40 tun metrických přibližně, tak jako 7-8 slonů asi tak afrických. No ale byly mnohem ještě větší dinosauři, takzvaní titanosauři, které známe hlavně z jihoamerické Argentiny, tak ti mohli vážit i přes 80 tun a tam už třeba ta hmotnost se rovnala opravdu nějakým 15 slonům africkým dospělým. Takže to byla neuvěřitelně velká zvířata. Dodnes se paleontologové a biomechanici a další vlastně věci různých jiných oborů přou o to, jak vůbec takový živočichové mohli existovat, jak se mohli unést a jak si dál fungovat. My se za chvíli dostaneme k tomu, že ta velikost dinosaurů, ta až obludná velikost, byla tak jedním z takových častých zdůvodnění toho, proč dinosauři vyhynuli, ale to, jak dneska víme, pravda není. Takže když půjdeme do historie, tak kdy vůbec se začalo lidstvo, nebo tedy vědci, zabývat otázkou vyhynutí dinosaurů? No tak nemohlo to být dříve, než předtím, než byli opravdu ti dinosauři objeveni, než jsme vůbec zjistili, že existovali. Dinosauři, jejich skameněliny byly známé odedávna, už z dob starověku. Víme, že třeba starověcí Číňané schromažďovali kosti dinosaurů, rozemílali je na prášek a dělali z nich různé medikamenty, kterým dávali názvy jako dračí zub mletý a podobně. Prostě měly to být pozůstatky nějakých draků, dračích bytostí nebo obrů legendárních, které měly dodat sílu a vitalitu, životní sílu svým tady těm majitelům nebo těm lidem, kteří vypili potom ten daný roztok. Severoameričtí indiáni také znali skameněliny dinosaurů už staletí před příchodem Kolumba, příchodem Evropanů a tak dále. Australané, australští aboriginci, tady ti takzvaní Austrálci, Sanové neboli ti křováci v Jižní Africe taktéž znali skameněliny dinosaurů. Objevují se různé piktogramy, skalní kresby stop tříprstých, které přesně se dají identifikovat jako dinosauří stopy, které tam byly vyryty už kolem roku 1000 našeho letopočtu nebo i dříve. Takže dinosauří skameněliny byly známy už kdysi dávno, ale vědecky, aby někdo pochopil, komu ty kosti patřily, tak to je teprve až začátek 19. století, kdy muži jako William Buckland, to je ten pán tady nahoře, reverend, britský geolog, který vlastně se proslavil, on byl takový zvláštní člověk, choval doma medvěda, hyeny, smečku hyen a podobně, medvěda oblékal do univerzitního takového toho taláru tehdejšího a oboru prostě oxfordských studentů, vodil ho sebou na přednášky, dal mu jméno Tiglatpilesar, podle toho známého starověkého krále, a
doslova se projedl živočišnou říší, ochutnal úplně všechno, pojídal různě třeba myši a podobně, dokonce snad i výkaly některých zvířat ochutnával. No, on prostě poznával tu přírodu i skrz svůj žaludek, jak se říká. Nejvíce ale proslavil v roce 1826 na své svatební cestě, kdy zavítal na Korzice do kostela nebo kláštera svaté Rózy nebo svaté Rozálie a vlastně tam zrovna šlo procesí mnichů, kteří nesli její ostatky, její relikvie. No a on zkušeným tedy zrakem anatoma a zoologa okamžitě poznal, že se nejedná o lidské kosti, ale o kosti zesnulé kozy. Bohužel to řekl nahlas tam, takže byl velmi rychle vyhoštěn z kostela a měl štěstí, že byl anglikánským duchovním, ne katolickým, protože by měl po kariéře. Ale to je jenom jedna z mnoha takových zajímavostí. Právě Buckland popsal prvního dinosaura. Roku 1824 dal jméno Megalosaurovi. Megalosaurus byl dravý dinosaurus, takový vzdáleně příbuzný tomu slavnějšímu Tyrannosaurovi. A takhle si ho představovali tedy před nějakými 170-180 lety lidé. V podstatě neměli představu, jak ti dinosauři mohli vypadat, tak si je spodobňovali podle vlastně takových těch, řekněme, v současnosti známých živočichů, jako jsou leguáni, krokodýly, a pouze jim dodali ty monstrózní rozměry. Vlastně to byly takový zvětšení dnešní plazy. No a dinosauří z kameniliny od té doby byly objeveny v podstatě na všech kontinentech, dneska známe i z Antarktidy, z ledového kontinentu, známe i z Arktidy, ze Špicberg například dinosauří z kameniliny, známe je z Austrálie, známe je ze Severní Ameriky, velmi hojně z Jižní Ameriky, z Ázie, ať už západní, centrální nebo východní, jsou známy z celého světa. No a konečně tady postupně, jak těch nálezů přibývalo, tak si lidé uvědomili, že kdysi v druhohor skutečně dinosauři byli vládnoucí skupinou, že byli tak dominantní, jako je dneska člověk na Zemi, akorát, že tady byli ještě mnohem déle. No a začalo zajímat, co se s nimi tedy stalo, proč ti dinosauři vyhynuli. A tak se začaly vytvářet různé domněnky. Jedním z těch prvních, který se podobnými věcmi zabýval, byl tenhle francouzský známý vědec, zakladatel srovnávací zoologie, zakladatel takzvané vertebrátní paleontologie, čili paleontologie obratlovců, Georges Cuvier. Francouzský přírodovědec měl velkou hlavu, obrovskou hlavu, měl tak velký klobouk, že když si ho jeho studenti zkoušeli, tak jim spadla až na ramena. Opravdu měl, po smrti byla změřená jeho mozkovna, objem jeho mozkovny činil 1830 kubických centimetrů, což je asi o polovinu, no o polovinu ne, ale tak řekněme o třetinu, bych to nepřehnal, víc než u běžného člověka. Ale zase někdo tvrdí, že to bylo způsobeno hydrocefálií, takovou tím chorobným výskytem nadměrného množství vody vlastně v té lebeční dutině. Tak jako tak byl to geniální člověk, který jako první přišel s tím, že kdysi byly nějaké katastrofy. Že živočichové, které známe z fosílí, třeba mastodonti, mamuti, že už dneska nikde neexistují. Zatímco ještě v jeho době Thomas Jefferson, americký prezident, poslal, nebo vlastně vyslal výpravu Louisa Clarka, dvou takových cestovatelů, kteří měli kolem roku 1806 to bylo, kteří měli na začátku 19. století najít právě živé mastodonty. Ještě se věřilo, že žádný živočich nemohl vyhynout, protože jaksi Bůh milostivý by nenechal žádné ze svých stvoření úplně zaniknout a vymřít. Kuje jako jeden z prvních před těmi 200 lety tvrdil, že to tak není, že opravdu kdysi vymírala celá společenstva, celé světy se obměňovaly, tedy celá ta živočišstva a rostlinstva. Takže katastrofy podle něho ano, jenže velmi brzy ve 30. letech 19. století převládl jiný názor, který razil právník a geolog, profesí to byl skutečně právník Charles Lyell, zakladatel takové slavné, nebo zakladatel, autor takové slavné edice The Principles of Geology, základy geologie, takové opravdu zakladatelské dílo téhle vědy a on tam přichází s takovou zásadní myšlenkou, že všechno se dá vysvětlit dlouhým působením času. Žádné katastrofy nejsou potřeba, žádné nějaké nadpozemské jaksi účinky nebo působení, protože stačí si představit, že zkrátka planeta Země neexistuje jenom několik tisíciletí, ale celé miliony let nebo dokonce miliardy, jak dneska víme, a postupně pomalu se celé hory postaví, vyvrásní nebo naopak se zahladí působením eroze. Tam, kde byly oceány, tak už nejsou a naopak
ty tam, kde teď jsou, tak zase za nějakou dobu nebudou, ale za dobu, která naprosto není souměřitelná s lidským životem, s délkou lidského života. Takže tomuhle názoru nebo myšlence, které se říká aktualismus nebo uniformitarianismus, takový hrozný název, ten potom převládl a nějaké katastrofy v podstatě pro to vysvětlení nebyly už zapotřebí. Zjistilo se taky postupně, že většina jaksi dříve existujících organismů už vyhynula. Dneska víme, že zhruba nějakých 99% druhů už zahynulo. Takže dneska, pokud existuje nějakých asi 7 až 20 milionů druhů, tak můžeme předpokládat, že teda ještě mnohem, mnohem víc, možná celé miliardy druhů existovaly v průběhu dějin života a postupně vyhynuly. No a otázka byla, proč teda vyhynuli právě dinosauři. Takže postupně se ukazovaly, nebo jaksi vytvářely různé o tom myšlenky, hypotézy, teorie. A tady máte takové ty základní, od těch nejméně pravděpodobných, nejvíc cestných až po ty takové pravděpodobnější evoluční nespůsobilost k dalšímu vývoji. Prostě dinosauři byli jakýsi evoluční omyl přírody. Rasové stárnutí a biologická podřadnost, to nám trošku něco připomíná, není divu, že právě ve 20. a 30. letech minulého století to byla velmi populární myšlenka. Neschopnost přizpůsobit se okolním podmínkám, ale nevysvětleno, proč by zrovna dinosauři nebyli schopni se přizpůsobit. Neschopnost konkurovat samozřejmě jak jinak dokonalejším savcům. My jsme taky savci, patříme mezi primáty, takže proč by právě savci nebyli dokonalejší? Samozřejmě bez nějakého dalšího vysvětlování. Pozemská katastrofa nějakých strašných rozměrů, například nějaká ohromně silná sopečná činnost, dokonce se spekulovalo o jakési zvláštní události, nějakém vylití obrovského antarktického ledového jezera do oceánu a ochlazení klimatu a podobně. Mimozemská katastrofa děsivých rozměrů, to už je ta novější věc, ke které se budeme dneska brzy už dostávat podrobněji, anebo kombinace těch pozemských i mimozemských katastrof, což je taky stále teorie, která je dnes ve hře. Takže když půjdeme postupně, tak jednou z takových nejdříve a možná i nejdelší dobu platících teorií byla ta, že dinosauři vyhynuli, protože byli prostě už moc velcí, už se příliš vyvinuli do mohutné síly a obrovských rozměrů, že už prostě nebylo kam dál zpět, už nemohli být o nic moc větší a nemohli se ani vývojem dál zmenšit, aby reagovali na nějaké změny prostředí, no tak byli prostě jednoduše odsouzeni vyhynout. Tohle je ilustrace Charlesa Knighta, takového amerického předchůdce našeho Zdeňka Buriana z konce 19. století, z roku asi 1897, a ukazuje to, jak byli vnímáni tehdy ti dlouhokrcí sauropodní dinosauři, jako takové líné, neforemné obludy, jejichž tělesnou hmotnost musela nadnášet voda, nemohli se od té vody vůbec vzdalovat nějak na větší vzdálenost, trochu něco jako hroši dnešní například, nebo nějaké takové poloviční velryby ve stádiu vývoje. Ale jak dneska víme, tohle není pravda. Nic takového se nestalo. Dinosauři byli plně způsobilí k dalšímu vývoji a to dokonce natolik, že vlastně ani savci jim nedokázali konkurovat. Takže ta velikost ohromná dinosauří, ta stále tedy byla v popředí toho zájmu. Ti vědci z konce 19. a začátku 20. století prostě zaměňovali některé věci a tu logiku si trošku přizpůsobovali svým představám a opravdu ta věda je obrazem společnosti a tady se to pěkně potvrdilo, protože ta společnost zrovna procházela takovým vývojem, kdy byly populární ty myšlenky o eugenii, o vyšlechtění dokonalé lidské rasy a podobně. No a samozřejmě víme, kam to spělo potom v tom 20. století, takže to trošku bylo aplikováno neprávem i na dinosaury. Savci samozřejmě byli v popředí zájmu. Jakmile se zjistilo, že savci žili už v druhohorách, ono totiž ještě ze začátku se to nebylo známo, se předpokládalo, že v podstatě savci se vyvinuli až v průběhu třetihor, dneska říkáme teda už kenozoika, až po skončení doby druhohor, kdy ti dinosauři teda vyhynuli, ale potom byli objeveni třeba v mongolské poušti Gobi jejich pozůstatky, takže už se vědělo od těch 20. let minulého století, že savci žili už v době dinosaurů.
dinosaurů. No a tak se začalo spekulovat, že samozřejmě dinosauři byli taková ta sice silná, ale naprosto tupá, pomalá stvoření, která v noci se nedokázala rychle pohybovat, a tak savci pojídali veselé jejich vajíčka a nakonec je teda úplně vyhladili, ať už tím, že jim vyjedli vajíčka, nebo prostě jim škodili, ubírali jim potravu, zejména teda v noci, když dinosauři odpočívali, uléhali k odpočinku. A to byla taková teorie, která vydržela až někdy do 80. let minulého století. Dneska víme, že to tak vůbec nebylo, spíš by se to dalo popsat tady tím obrázkem. Savci byli popcornem doby křídové a ti menší draví dinosauři na ně byli specializováni, zřejmě na jejich lov, protože byly objeveny například jakési nory, takové sedimentem vyplněné jámy v zemi, které nesou stopy po neklamné stopy po hrabání vlastně drápů dinosauřích, a ukazují, že dinosauři zřejmě vyhrabávali z těch nor, tak jako dnešní kočky a jezevci a jiné šelmy, tak tehdy dinosauři vyhrabávali savce a pojídali je. Takže sice známe tedy savce, který pojídal dinosaury, Repenomamus z Číny, ten měl v žaludku objevenou kostřičku malého psitakosaura, byl takový malý dinosaurek z příbuzenstva těch rohatých dinosaurů, ale to byla spíš výjimka. Víme v podstatě dneska, že to bylo naopak. Savci byli zatlačeni do defenzívy. Savci po celých 150 milionů let, protože byli prakticky vznikli ve stejnou dobu jako dinosauři, nejsou o mnoho mladší, museli žít ve stínu dinosaurů a čekat na svou příležitost, a ta přišla ne v průběhu doby, kdy žili dinosauři, ale až potom, co dinosaury jedna katastrofická náhodná událost vyhladila. No a takovým symbolem toho údajného evolučního neúspěchu dinosaurů je Stegosaurus, ten známý zastřešený ještěr s těmi hřbetními deskami a bodci na ocase, známe z cesty do pravěku dobře, akorát že ve skutečnosti to bylo mnohem dynamičtější zvíře, taky mnohem úspěšnější. Stegosauři žili nějakých 10 milionů let možná. My jako člověk, jako rod homo, jsme tady 2,5 milionu let, jenom čtvrtinu té doby, takže jako tvrdí to Stegosaurovi, že byl omylem evoluce, to skutečně není na místě. Dalším takovou představou, co by tak dinosaury mohlo vyhubit, byly rostliny, květiny. Oni se totiž v době, kdy dinosaury byli ve svém největším rozmachu, na začátku křídy, se začíná objevovat pestrá paleta takzvaných kvetoucích krytosemenných rostlin. A krytosemenné rostliny často mají různé toxiny, různé jedy, které vlastně slouží k jejich obraně zejména, nebo si je ukládají jako zásobní látky. A tyhle toxiny typu alkaloidů a podobně mohly být pro dinosaury zpočátku jedovaté, takže se mohli otrávit a ty býložravci, a byl to jejich konec. Jenže dinosaury dalších minimálně 60 milionů let ještě poměrně vesele žili, a to největší evoluční rozpětí nebo největší, řekněme, biodiverzita, druhová rozmanitost těch dinosaurů nastala až potom, co ty krytosemenné rostliny už s nimi koexistovaly v těch jejich ekosystémech, takže rozhodně ani rostliny za to nemohou. No a navíc se pak v 60. a 70. letech minulého století stalo něco, čemu dneska říkáme dinosauří renesance. Je to taková malá vědecká revoluce, která právě s vlastně takovým tím jedním z těch plodů tohoto je právě třeba Jurský park a ta vzedmutá vlna dinománie v 90. letech, kdy se tedy zjistilo, že opravdu dinosauři nebyli žádné evoluční omily přírody, že to nebyly předem k zániku odsouzená stvoření, která tady jenom vyplňovala čas, než se objevili savci. S tady těmi novými názory přišel paleontolog John H. Ostrom, to je ten pán tady dole z Yaleovy univerzity, který v roce 1969 vědecky popsal nového dinosaura, který dostal jméno Deinonychus antiropus. To je tady ta kostra. Deinonychus patřil mezi dromeosauridy, mezi takzvané srpodrápé dinosaury, kteří měli takový ten velký dráp na druhém prstu zadní končetiny. To je ten známý velociraptor z Jurského parku, ten tam taky patřil do téhle skupiny. A on si všiml, že tihle dinosauři měli obrovské množství shodných anatomických znaků, společných anatomických znaků s ptáky. Takže stejně jako ptáci jsou velmi aktivní, rychlá, teplokrevná zvířata, tak on v podstatě dospěl k tomu, že i dinosauři kdysi byli teplokrevní, měli vysoký stupeň metabolismu, dokázali rychle se pohybovat,
možná byli poměrně inteligentní, nebyla to zas až tak tupá stvoření. Takže tenhle ten zásadní, tahle zásadní změna pohledu na dinosaury byla velmi důležitá a ukázala to, co dneska už tady víme v podstatě všichni, ale co se stále třeba ještě ani moc nepřijalo do školních osnov, tam ještě pořád je to spíš postaru. Tak, takhle vypadaly ekosystémy v období čínské rané křídy před nějakými 125 miliony roků. Zase tady spíš ukázka toho, že nejenom, že byli opeření, ale taky ti dinosauři mohli být velmi malí. Někteří z nich nedosahovali větších rozměrů než dnešní, no, buď to vrabec, tak vrabec ten ještě je o něco menší, ale taková vrána, to už je příliš velká na tohle měřítko, takže menší než vrána. Například takový mikroraptoři a epidendrosauři a podobně. To byla stvoření opravdu velikosti, řekněme, nějakých přibližně takových jako dnešních ptáků, kteří létají v parcích a tady dobře známe takhle z těch prostředí. No a tady troška taky vtipu, humoru, legrace. Samozřejmě dneska už je vyhnutí dinosaurů takovým evergreenem, zabývá se tím leckdo, jak si dostal se to do populární kultury, prostě takhle to můžeme říct, takže jsou o tom filmy dokumentární natáčené, máme o tom spoustu různých knížek a taky občas nějaký ten vtípek, takže co by se dělo, kdyby dinosauři měli Twitter a zrovna přilétal tady ten asteroid, tak to jsou takové ty hlášky tady. Tady to jsou křídové Vánoce, dinosauři tady se dívají na hvězdu, jenže ta hvězda se k ním blíží a brzy dopadne na zemi. Tady je vyhnutí dinosaurů z trochu jiného důvodu, jak je vidět. A tady je spotřebujte před 65 miliony let před současností, takže datum spotřeby a už ho má prošlé tenhle ten sauropodní dinosaurus. No, takže i takhle se dá bavit. Ještě jeden takový vtip, my se za chvíli dostaneme k tomu, že jedním z takových těch hlavních, jednou z těch indicí, že dopadl nějaký asteroid z vesmíru a že vyhubil dinosaury, tak bylo to, že se bylo objeveno v těch vrstvách daných stáří KPG větší množství obsahu iridia a dalších teda kovových prvků. A tady je takové alternativní vysvětlení, proč by se tam to iridium mohlo objevit. Zase v podobě vtipu, že nějaký tedy dinosauří profesor vytvořil iridium bombu, takže to je vtip, který byl velmi oceněn mnoha v té paleontologické komunitě, byl velmi oceněn, no to česky tak nevyzní, ale v tom původním anglickém podání to je poměrně tady vtipné. No a pojďme se teda podívat na tu historii toho asteroidu, toho vesmírného posla zkázy, který kdysi dopadl na Zemi a zřejmě způsobil zásadní změnu ve vývoji života. Dokonce se dá říct, že v podstatě umožnil i nástup člověka, protože řekněme si to tedy zcela upřímně, nebýt tady té srážky, nebýt tady té události, tak tady dnes zřejmě nejsme. Dinosauři by pravděpodobně nevyhynuli, savci by se sice dál vyvíjeli, ale asi pomaleji, nedošlo by k takové výrazné evoluční radiaci, takovému velkému prostě evolučnímu skoku, kdy ty nové skupiny by se dále rozvíjely a naši předkové primáti by ještě nedospěli do stádia toho, v jakém dneska jsme, člověk by tady ještě téměř s jistotou nebyl. K dopadu tohohle tělesa došlo, jak už jsem říkal, do oblasti dnešního Mexického zálivu, kde je dnes poloostrov Yucatán. Tehdy to byl takzvaný protokaribik, tehdy tam mimochodem žádná pevnina nebyla, tam byla několik stovek kilometrů vzdálená, takže to byl dopad do mělkého šelfového moře, ale k tomu se ještě dostaneme později. Když bychom to vzali opravdu chronologicky a pořádně teda od podlahy, tak bychom se museli vrátit až ke vzniku sluneční soustavy. Před více než 4,5 miliardami roků, kdy se sluneční soustava formovala v podobě takového obrovského prachoplynného disku, zvaného akrečního disku. Uprostřed už bylo mladé slunce zářící a okolo se pomalu postupně formovaly planety srážením různých úlomků, které se na sebe nalepovaly, nabalovaly, až z nich vznikaly takzvané planetesimály, takové stavební kameny planet a nakonec i samotné planety. Jenomže kromě těch planet se
stále množství toho materiálu nespotřebovalo a například v takovém velkém pásu mezi planetami Marsem a Jupiterem, dnes mu říkáme hlavní pás asteroidů, se stále koncentrují obrovská množství takových úlomků, takových těles příliš malých na to, abychom je nazývali planetou, proto taky jim česky říkáme planetka, ale používá se hodně i ten anglický nebo americký termín asteroid, tedy asteroid, asteroidy jakožto tedy takové kamenné úlomky nepravidelného tvaru, kovového nebo kamenného složení, můžou být různého typu tvaru, to složení se taky různí a většinou se tam pohybují v takzvaných rodinách, asteroidálních rodinách, třeba rodina Baptistina, rodina Flora, ty byly pojmenovány podle těch hlavních svých těles největších a právě tyhle dvě rodiny asteroidů, k těm se ještě dostaneme, protože ty byly podezřívány z toho, že právě tam vzal svůj původ ten zabijácký asteroid, který dopadl na konci křídy. Před nějakými 160 miliony, ale plus minus dalších asi 30 milionů let, možná dokonce 50, se došlo tedy k tomu, že právě v tomhle hlavním pásu asteroidu mezi Marsem a Jupiterem, mimochodem, proč tam nevznikla planeta v tom pásu, no je tam takové jako hluché místo, vypadá to, že by se tam jedna planeta hezky vešla, jenže Jupiter svými slapovými silami tomu zabránil. On má tu obrovskou tedy gravitační silou, působí na své okolí a zabránil tomu, aby se tam dostatečně tedy slepilo jedno těleso, aby vznikla planeta. No a tak v těch místech se právě potulují tyhle asteroidy. Před nějakými těmi 160 miliony, ale plus minus opravdu hodně dopředu, dozadu, došlo k jakési velké srážce mezi dvěma kusy asteroidů. Jeden měl nějakých možná 160-170 kilometrů v průměru, ten menší měl asi 60 kilometrů v průměru a vzniklo obrovské množství takovýchhle úlomků. Některé měly 10-20 kilometrů a nebo několik kilometrů většinou tak asi. A ty potom tedy postupně byly nakonec vypuzovány právě gravitační silou Jupitera do vnitřních částí sluneční soustavy, takže se tam srážely s těmi planetami a měsíci, no, respektive těch měsíců tam moc není. Například náš měsíc, tohle je vznik kráteru Tycho. Kráter Tycho je nádherný kráter na jižní polokouli měsíce, krásně viditelný dalekohledem a vytvořilo ho asi dvoukilometrové těleso, které tam dopadlo v době druhohor před 108 miliony roku, když ještě dinosauři byli tady na Zemi ve svém plném rozkvětu. O 42 milionů let později, o trochu větší, 10-kilometrový kus pak dopadl i na Zem. Na Zemi, tedy srazil se se Zemí v místě toho dnešního Mexického zálivu a došlo k vyhynutí dinosaurů. Takhle si to dnes představujeme. Ještě se dostaneme k tomu, která ta tělesa, nebo které ty rodiny asteroidů k tomu asi zavdali podnět. Tohle je moderní umělecká představa toho, jak mohl vypadat ten dopad z jaksi dostatečně efektní vzdálenosti. Před asi 66 miliony 40 tisíci plus minus několika desítkami tisíc let, takhle neuvěřitelně přesná už je dnes ta radiometrická datace, kterou máme k dispozici. Už to na desítky tisíciletí můžeme poměrně přesně zjistit, kdy k tomu došlo. Takže stále se všude uvádí 65 milionů let, ale měli bychom to ten 1 milion let posunout do minulosti, je to 66 milionů let skutečně. A tohle je představa tady, jak to asi mohlo vypadat k těm efektům a fyzikálním tedy jaksi efektům, které to provázely, tak těm se ještě dostaneme. Za nějaký milion nebo 1,5 milionu let po tom dopadu ten kráter, který tam byl vytvořen a měl zhruba 200 kilometrů v průměru, tak vypadal asi nějak takto. Stále tam bylo vlastně takové kruhové pohoří na místě toho budoucího Mexického zálivu nebo Yucatánského poloostrova. Teprve v téhle době vlastně záznam paleontologický ukazuje, že tam zase rostl nějaký bujný prales, ale jinak to bylo místo nesmírně zdevastované a ten život prostě na tom místě na dlouhou dobu zcela zanikl. I když tedy jenom na té větší takové, řekněme, makroskopické viditelné úrovni mikroby nebo nějaké primitivní mikroorganismy, ty tam pravděpodobně existovaly už poměrně brzy po tom dopadu. K tomu se taky ještě dostaneme. No a tady máme, vypadá to spíš jako z nějaké cestovatelské, cestopisné přednášky, ale týká se to našeho tématu. Toto jsou cenoty, takové závrty krasové, které jsou velmi
slavné a populární právě na tom Jukatánském polostrově. Májové je využívali pro své obětní rituály, pravděpodobně tam schazovali i nějaké odsouzence na smrt spoutané a podobně, tak jako nechutnosti se v dějinách děli asi před tisíci lety. No a dneska se tam většinou američtí turisté bohatí si tam říkají své ano, jsou tam svatby a podobně, tak dá se to využívat různými způsoby, jak vidíme. No a hlavně potápěči si tam přijdou na své. Ona se tam vlastně dole míchá sladká, slaná voda, ta mořská s tou jaksi pevninskou, a jsou to tady významné turistické lokality nebo destinace. Jak to tady souvisí ale s tím asteroidem? No, oni totiž ty cenoty, to pak ještě uvidíme dál, velmi přesně kopírují ten okraj, ten kráter, vlastně ten kráterový val toho původního kráteru Chicxulub, který se vytvořil po dopadu toho tady asteroidu. Takže jsou to pravděpodobně nějaké sníženiny terénní, kde potom vlastně nějaké ty kyseliny nebo to působení té vody rozhlodalo ten tamní vápenec a vytvořilo tady ty závrty, a souvisí to s tím, že opravdu je to podél toho kráteru. No, ještě za chvíli uvidíme. Tak, na začátku tady bylo zmíněno to výročí 320 let, tak to je právě ono, kdy takový badatel, známý anglický teolog, matematik a historik William Whiston, v podstatě současník ještě slavnějšího Isaaca Newtona, přišel s tím, že život na Zemi by mohl ohrozit dopad nějaké komety, která by dokázala, oni si to ještě nedokázali tehdy moc fyzikálně správně představit, ty účinky toho impaktu, toho dopadu, oni si spíš představili, že by ta kometa utrhla kus té země nebo ji naklonila a podobné nesmysly, ale už tam je zárodek jaksi takových těch budoucích důležitých zjištění. Mimochodem, ten zmiňovaný Newton už o dva roky dříve, v roce 1694, uvažoval, že možná kdysi dávno Kaspické moře mohlo vzniknout právě dopadem nějakého takového vesmírného tělesa, ale to je jen taková jako teorie nebo hypotéza, která není úplně přesná. V téhle době se ještě určitě nepoužíval pojem asteroid nebo planetka, to se všechno byly komety, protože asteroidy, planetky byly objeveny až roku 1801, 1. ledna, pěkně na první den 19. století, ale v tom tedy 17. a pak ani 18. ještě známé nebyly. No a pak byli tedy objeveni ti dinosauři ve 20. letech 19. století, Megalosaurus, tohle jeho čelist, objevená tedy v nedaleko Oxfordu v Anglii, a zjistilo se, že existovali vůbec nějací dinosauři. No a pak se tedy od té zhruba poloviny 19. století začali lidé zabývat tím, proč vyhynuli. Jednou z takových možných pracovních hypotéz byla ta, že byla přesně podle tedy písma svatého, jak je uvedeno, byla potopa světa, taková celosvětová globální potopa, která možná zahubila i ty dinosaury. Opravdu někteří geologové, právě i ten Buckland zmiňovaný, který popsal toho prvního dinosaura, tomu věřili. Tady ty stopy, co tady vidíme, to jsou stopy nějakého menšího dravého dinosaura, byly objeveny v Massachusetts na východě Spojených států, ale zajímavé je, že byly označeny za stopy Noémova havrana, který podle té pověsti biblické byl vyslán spolu s tou holubicí, ale na rozdíl od ní se nevrátil, vyslali ho z té lodi, aby zjistili, jestli už se pevně nablíží, jestli přinese tu snídku, že havran se nevrátil, a protože se nevrátil na rozdíl od holubice, tak nikdo neví, co s ním, jak si se stalo. No ale někteří vědci v 19. století v Americe přišli s tím, že tohle to jsou právě jeho stopy, že opravdu to jsou stopy nějakých velkých ptáků, kteří tehdy obývali naši zemi kdysi dávno. Dokonce jednu dobu se uvažovalo o tom, že kdysi vládli ptáci, tak jako dneska savci. No, nebyli tak daleko od pravdy, oni tehdy vládli, řekněme, tvorové velmi, velmi příbuzní ptákům, ale tedy dneska jim říkáme dinosauři. No a na začátku 19. století se začalo ukazovat, že Země není úplně bezpečným místem pro život, že jsme jako na střelnici kosmické. Ve skutečnosti se v našem vesmírném okolí potuluje obrovské množství různě velkých úlomků, většinou těch malých, většinou mají několik desítek metrů v průměru, takové ty opravdu velké, co mají stovky nebo dokonce stovky metrů nebo dokonce kilometry v průměru, těch je mnohem méně naštěstí pro nás, ale pořád je to statisticky jednou za několik tisíc
obletí, jaksi nebezpečí, že se srazí se zemí právě nějaká taková věc, já to zatím ještě nazvu věcí, protože také ještě nebylo úplně jasné v téhle době, co to přesně může být, ale už byly známy asteroidy, planetky, už byly dobře známy komety samozřejmě, lépe než dříve. No a na začátku 20. století se tahle zajímavá struktura Beringerův kráter, tehdy se mu ještě říkalo jinak, včetně kráter Diablo třeba bylo jako jedno pracovní označení, dneska se jmenuje velký meteoritový kráter, Meteor Crater, anebo právě Beringerův kráter podle Daniela Beringera, důlního inženýra, který jako první přišel s tím, že to není pozůstatek nějakého kryptovulkanismu, tedy nějaké exploze podzemní sopky, ale že se jedná o dopad asteroidu. On sám velmi přesně uvažoval, že se muselo jednat o železoniklový asteroid, tedy tvořený hlavně kovy, železem a niklem, a že dokonce, což ale se mu stalo trošku osudným, že možná ještě stále pod tím povrchem spousta toho materiálu cenného leží. On dokonce založil společnost, která měla ho vytěžit, no a zkrachoval, protože on nevěděl to, co dneska dobře víme díky pokrokům ve fyzice a v té impaktní fyzice, že totiž při těch ohromných tlacích a teplotách, co potom dopadu vzniknou, tak se ten kov prakticky odpaří. Takže tam sice ho je hodně, ale pouze v podobě takových tady na mnoho desítek kilometrů rozptýlených lokalitách, v podobě těch vyvrženin tady. Dokonce teda Beringer, ta jeho firma nebo společnost zkrachovala někdy v roce 1929 a on asi o dva měsíce později zemřel na infarkt srdeční, takže to je takový smutný příběh, no ale takovým zadostiučiněním je, že oni mu v jeho době moc nevěřili, geologové a další vědci, až teprve slavný planetolog a impaktolog, dalo by se říci vědec přes problematiku těch dopadů, tedy Eugene Merle Shoemaker, podle něhož se jmenuje spousta komet dneska například, tak v 60. letech potvrdil, že se jedná o impaktní strukturu, asi 50-metrový železoniklový asteroid tvořil tady tu strukturu, má 1,2 km na šířku, přes kilometr je to široké a vzniklo to asi před nějakými necelými 50 tisíci roky, v době, kdy ještě tam nebyli lidé, nebylo to osídleno lidmi. To je v Arizoně ve Spojených státech, takže na severoamerickém kontinentu. No a před 100 lety tedy se poprvé padla domněnka, že to je tady impaktního původu. Dobře, asi znáte událost z roku 1908 z 30. června nad říčkou pod Kamenajou Tunguskou na té Sibiři ruské, nedaleko města Vanavara. Došlo k explozi nějaké taky asi 60-metrové planetky v několika metrové výšce, která srovnala se zemí potom oblast o nějakých 2150 kilometrech čtverečních, vyhladila tam stromy, pokácela a tak dále. Rázová vlna tam udělala hotovou spoušť a je obrovské štěstí, že k tomuhle došlo právě nad tou neosídlenou oblastí. Není jisté, jestli byly nějaké ztráty na životech, podle některých údajů ano, někteří ti takzvaní evenkové, kteří tam v té oblasti žijí, tak údajně jich několik bylo zabito, ale co to je proti tomu, kdyby třeba nad Londýnem nebo nějakým jiným velkým městem tehdy došlo k té explozi. Něco podobného pak se stalo v roce 2013 nad Čeljabinskem, toho 15. února, to jste určitě také zaznamenali, když to byla asi podstatně už menší, jak si síla přesto mnohonásobně překonávala uvolněnou energii při explozi atomové bomby nad Hirošimou. V průběhu druhé světové války se bylo poprvé zaznamenáno, že se velmi přiblížila planetka, která má označení Hermes, jméno Hermes, která se pak vrátila v roce 42, nejdřív za 37, pak už za války v roce 42 do nějakého, nebylo to ani dvakrát dále než je měsíc, asi 600 tisíc kilometrů od Země, a dneska už víme i o planetkách, které se přibližují ještě mnohem víc, a víme tady, nebo od té doby vlastně jasné, že ty asteroidy jsou skutečným reálným nebezpečím. No a občas dopadnou v podobě meteoritu i na Zemi, kde se mohou zachovat jako velmi cenné připomínky toho, že tady opravdu k takovým událostem dochází. Dokonce teda střetnutí i s lidmi a například s automobily. Tady máme prošpikovanou sedačku 30. let. Takové větší kusy, co dneska najdeme samozřejmě různě v muzeích. Ten největší vůbec se jmenuje Hoba West a je v Namíbě.
Líbii, váží 66 tun, je tak těžký, že s ním žádná tam dostupná technika nemohla pohnout, takže ho nechali na místě, jenom ho trochu opracovali, je to dneska vlastně taková turistická lokalita. No ale víme, že dopadaly mnohem větší samozřejmě asteroidy, jenže z těch už většinou se nic nedochovalo, protože tam už pak byla ta síla toho dopadu tak velká, ta uvolněná jaksi energie, že přetavila nebo vypařila většinu toho materiálu pryč. V průběhu druhé světové války se objevují další pozoruhodné myšlenky a hypotézy o tom, jak mohli dinosauři vyhynout, ale tohle je taková jenom skutečně legrácka, kterou si dovolil Ivan Jefremov, velmi zajímavá osobnost s velmi zajímavým osudem, jediný spisovatel sci-fi ve stalinistickém Sovětském svazu. Ovšem takovém sci-fi opravdu stalinovského typu, o nějaké dokonalé třídní společnosti, kde si ve vesmíru a podobně. Taky pojem vegan v tom v jeho smyslu byl prostě obyvatel planety okolo hvězdy Vega, souhvězdí Liry. Takže vegani byli jeho oblíbeným tématem, ale jeho oblíbeným tématem bylo také cestování vesmírem a v jednom jeho příběhu, sci-fi, jmenoval se tuším Hvězdná flotila, se vlastně dojde k tomu, že mimozemšťané kolonizují planety a berou z ní energii, no a když narazí na Zemi, tak v době teda ještě dinosaurů, tak aby měli volný přístup k těm zdrojům, tak je na konci křídy vyhubí, takže vyhubení dinosaurů mužičky v létajících talířích a od té doby se to stále objevuje, ale Jefremov to myslel spíše v žertu nebo jako takovou literární nadsázku. Vážnějším tématem už se dostáváme konečně k tomu kráteru Chicxulub. On byl sice objeven fakticky a světu představen až v roce 1990, ale o celých 40 let dříve už bylo všechno připraveno pro to, aby byl vlastně objeven, odkryt, i když o tom nikdo ještě neměl ponětí. Tehdy mexická naftařská společnost Petróleos Mexicanos, zkráceně Pemex, začala s průzkumnými vrty na Yucatánu a oni věděli, že tam jsou nějaké jakoby geomagnetické anomálie, které ukazují, že by tam mohla být ropa, nějaké cenné suroviny, cenné zdroje. Takže tam dělali vrty a zhruba nějakých 1300 metrů pod povrchem narazili na vrstu andezitu a na jakési takové rozprášené horniny, dneska jim říkáme šokové metamorfované horniny, které podle jejich tehdejších geologů svědčili o tom, že tam nějaká sopka zřejmě vybuchla, nějaká zase ta takzvaný kryptovulkanismus, nějaká podzemní sopka. No a nechali to víceméně být, ono tam taky hrálo roli to strategické tajemství. Přeci si nebude, že samozřejmě ta společnost, když závisí na příjmech z ropy a z těch cenných surovin, tak nebude odtajňovat nějaké tyhle ty výsledky svých výzkumů. Takže to na dobrých 30-40 let zapadlo. Až teprve později v 70. letech se toho opět někdo chopil, ale nejdřív ještě chronologicky poskočíme jinam. V polovině minulého století, v roce 1956, to bylo to další výročí, 60 let minulosti, to letos, přišel americký paleontolog Max Walker de Leubenfels ve svém článku One More Hypothesis, hypotéza navíc, nebo jedna hypotéza navíc, s takovou myšlenkou, že kdysi možná dopadl na Zemi velký asteroid, velká planetka a z toho uvolněného tepla vznikly požáry, které všechno sežehly. Takže to byla opravdu první. Předtím to sice už tuhle možnost někdo nastíňoval, ale nikdy ne v souvislosti s dinosaury, s vyhynutím dinosaurů a v souvislosti s tím opravdu hromadným masovým vymíráním. Takže to byla novinka. A de Leubenfels v té době ještě neuspěl, protože nebyl žádný důkaz. Proto neexistoval důkaz. Nebyl dopadový kráter známý, nebyly žádné ty šokové metamorfované horniny, ten takzvaný cézit a styšovit, to je vysokotlaká přeměna křemene vlastně a podobně. V té době to nebylo ještě známo, tyhle ty věci, že vůbec něco takového existuje. Takže víceméně takový výsměch, v podstatě se mu dostalo spíše výsměchu. On pak brzy zemřel, 4 roky později, takže už se nedožil jakési rehabilitace svojí, ale dneska je považován skutečně za prvního, který s tímto přišel ve vědecké literatuře. No a koncem 70. let se konečně dali věci do pohybu. V Mexiku další podobné vrty, jako v těch 50. letech, už ještě s dokonalejší technikou, prováděl americký geofyzik Glenn Penfield a s ním Antonio
Camargo za Noguera, mexický jeho kolega, a ti přišli na to, že podle takových těch geomagnetických anomálií, které viděli, oni snímkovali vlastně z letadla tu celou oblast a sledovali tam takové ty anomálie v magnetickém poli Země, a vyšlo jim, že tam je jakási kruhovitá struktura, takový jako obrovský prstencovitý útvar, takový poloviční kruh o šířce řádově kolem stovky kilometrů nebo o něco víc. No a pak si dali dokupy ještě druhé snímky ze staršího období, a když vlastně přeložili na sebe ty dvě mapy, tak oni jim vykreslili perfektní kruh, který je schovaný tady pod tím Jukatánským polostrovem, a už tehdy Penfield přišel s tím, že by to mohl být dopadový kráter, kráter po dopadu nějakého velkého mimozemského tělesa. Dokonce s tím vystoupil v roce 81 na jedné konferenci vědecké, ale zrovna paradoxně v té době se konala jiná konference, na které se sešli všichni ti geologové a paleontologové, kteří se zabývali vyhynutím dinosaurů, a nemohli teda na tuhle konferenci přijet, a v podstatě tedy ten jeho jakoby referát, ten příspěvek ještě v té době víceméně zapadl, tedy bez nějakého povšimnutí. Jenže to už se dali do pohybu skutečně nezadržitelné síly, řekněme, pokroku vědeckého. V roce 1980 přichází dvojice asi nejslavnějších badatelů v tomto oboru na scénu tedy, a to jsou otec a syn, Luis a Walter Alvarezovi. Luis Alvarez, ten starší pán, otec toho mladšího, je držitel Nobelovy ceny za fyziku z roku 1969, on se zabýval jaksi částicemi a takovými těmi jaksi subatomárními částicemi a podobně, jakou tou složitou fyzikou, ale v těch 80. letech se nechal přesvědčit, že je velmi zajímavé věnovat se i události na konci křídy, a přišel s velmi zajímavou teorií spolu s tím svým synem Walterem. To je takový příběh, který vydá na celou knihu, takže to zkrátíme. Oni prostě zkoumali takovou tu jílovou vrstvičku, která se vytvořila na konci křídy, a přišli na to, že je tam velké množství iridia, toho těžkého kovu, který se normálně v zemské kůře moc nevyskytuje, protože už kdysi dávno, jakožto siderofilní kov, to znamená kov, který se váže dál na železo a jiné ty těžké prvky kovové, klesl do nitra naší planety už v době, kdy se takzvaně diferencovala, kdy se rozdělovala na ty jednotlivé části, na ten plášť, kůru a jádro. Takže ho moc není teďka na povrchu. Jenže tady najednou v těch horninách, které oni zkoumali z italského Gubbia, tam bylo 30x víc iridia než jinde. V té malé jílové, asi centimetrové jílové vrstvičce bylo 30x víc iridia než v té vrstvě nad ní i pod ní, což nedávalo žádný smysl. Brzy se zjistilo, že podobné to je na lokalitě v Dánsku, v útesu Stevensklint, tam bylo dokonce 160x víc toho iridia, než je běžně na pozadí, jaksi. No a pak se to zjistilo i na Novém Zélandu a v dalších místech světa. Takže se začalo přemýšlet, co by to mohlo být, a nejdřív se taky uvažovalo o supernově, o explozi masivní hvězdy, která odhodí svoji obálku vlastně plynou, a to je taková ta úžasná efektní podívaná, ke které dochází velmi vzácně. Jenže pak se zjistilo, že tam nejsou žádné příslušné prvky, jako je třeba plutonium 244, které by svědčilo právě o té explozi supernovy. Všechno to mělo původ ve sluneční soustavě, to iridium, podle těch izotopů a tak dále, jak oni to zkoumali. Takže to musel být nějaký zdroj ze sluneční soustavy, no a přicházel v úvahu jenom asteroid nebo kometa. Prostě takové nějaké to těleso, ten balvan létající si vesmírem a jednou za čas tedy dostávající se na kolizní dráhu se Zemí. Takže v roce 1980 vzniká impaktní teorie a obrovská vlna zájmu, obrovská vlna dalších studií a obrovská vlna taky odporu vůči téhle teorii. Jenže postupně se důkazy hromadily. Zase ty vrstvičky KT byly zkoumány na mnoha místech, tady třeba na východě Montany. No a pak následuje ta ostrá diskuze tedy. Takže astronomové obecně přijali velmi dobře tuhle myšlenku. Jim se to docela líbilo, proč ne, tak konec konců asteroidy to jsou jejich tedy zamilovaná věc často a sluneční soustava. Paleontologům se to líbilo už méně. Paleontologové byli trošku dotčeni tím, že oni 200 let se snaží vyřešit záhadu vyhynutí dinosaurů, a pak si přijde s prominutím nějaká laboratorní krysa, to je doslova pojem, který
který byl použit taky několikrát. A ta laboratorní krysa, aniž by jednou byla v terénu a jednou sáhla na zemi nebo na ty fosílie a očistila jedinou kost dinosauří, tak si myslí, že jenom na základě nějakých tabulek s výpočty dokáže tuhle záhadu vyřešit. Takže třeba ten Robert Becker, to je jeden z těch právě lidí, kteří stáli za tou dinosauří renesancí, za tím novým pohledem na dinosaury, tak zhruba v tomhle duchu vlastně oponovali, můžete si sami přečíst. Tohle je mimochodem ten mladší z Alvarezu, ten otec jeho Luis, ten už dávno nežije, ten zemřel v roce 1988, Walter Alvarez je ročník 1940, stále tady působí vědecky, má spoustu nových projektů ještě. No a on tady od těch 80. let musel oponovat, musel tady jaksi soupeřit o ten svůj postoj a ačkoliv ze začátku to nebylo vždycky jednoduché, tak v dnešní době už má ta dopadová teorie tolik podpory z mnoha různých jaksi úhlů, z mnoha různých oborů, ať už z té chemie, z radiometrického datování, z astrofyziky, fyziky, paleontologie, sedimentologie, geologie, že je to v podstatě, už to není hypotéza, už je to teorie, už to má podobu jakéhosi dobře dokázaného faktu, téměř dokázaného. Nikdy nejde dokázat úplně stoprocentně, ale je to téměř už prokázané. No a objeví se další zajímavé postavy. V roce 84 David Malcolm Roip, který přichází s takovou kvantifikací. On hodně používal už v těchto raných dobách počítače a statistiky počítačové různých programů. No a přichází s tím, že ta vymírání jsou tak jako podivně periodická, to znamená, opakují se v určitých časových intervalech, asi tak jednou za 26 milionů let. A proč by po vždycky každých 26 milionů let mělo najednou dojít k vymírání? To by mohl vysvětlit třeba nějaký boží zásah, ale na ten věda tady nevěří. Takže by tam mohl být jiný mechanismus a Roip uvažoval, že by to mohl být, nějaký neznámý společník našeho slunce, jinými slovy, jiná hvězda, trpaslík, hvězda, zřejmě červený nebo hnědý trpaslík, který by byl vzdálenosti pouze 1,5 světelného roku. Druhá nejbližší hvězda po slunci, Proxima v souhvězdí Kentaure, 4,25 světelného roku daleko. Tahle by byla jenom 1,5 světelného roku daleko a dostala jméno Nemesis podle řecké bohyně božské odplaty a pomsty. Tak, abych to zkrátil, nová pozorování, ať už infračervenou družicí WISE a dalšími, nenašla žádnou stopu po ničem, co by se trochu blížilo té Nemesis. Pravděpodobně vůbec neexistuje, ale nějakou dobu se tady ta myšlenka udržela. Navíc se taky zjistilo, že ta vymírání ve skutečnosti tak periodická nejsou. Ono to dvakrát třeba vyšlo, těch 26 milionů let, ale pak už to bylo třeba 34 a 45 a podobně, když se jakoby zpřesnil ten záznam paleontologický. Ten jeho výzkum, tak se tohle nepotvrdil. Pak se také objevují myšlenky od 80. let, že dinosauři mohli přežít až do těch třetí hor, dneska říkáme teda do Kenozoika, nejstarším obdobím paleocén, a například tyranosauři měli žít ještě nějakých zhruba 40 000 let po tom dopadu toho asteroidu, podle takových některých fosílí objevených v Montaně. Ale dneska vědci, nebo takový konsenzus je v tom, že to jsou takzvaně druhotně uložené skameněliny, které vymlela řeka a uložila je znovu až ve třetích horách, tedy v tom paleocénu, čili ve skutečnosti nejsou tedy toho třetihorního stáří. No a v roce 1990 tedy konečně v médiích proletěla senzační zpráva, že byla objeveno taková ta kouřící zbraň v detektivním případu vraždy dinosauru v podobě toho asteroidu. Tady si jenom všimněte, tohle je ten impaktní kráter, tady je Jukatánský polostrov, tady je takhle pevnina směrem dolů, tady už je moře toho zálivu a tady ty tečky rozeseté takhle v okolí toho kráteru, toho jeho valu vnějšího, to jsou ty cenoty, to jsou ty závrtové krasové jeskyně, nebo krasové prostě útvary. Takže vidíme, že opravdu to s tím úzce souvisí. Tady ten památník je ve městě, které se právě jmenuje Puerto Chicxulub, přístav Chicxulub. To slovo, píše se to Chicxulub, čte se to Chicxulub, je to majského původu a v majštině to znamená něco jako ďáblovy rohy nebo ďáblovy spáry, taky alternativní vysvětlení ďáblův ocas, oni odborníci na majštinu se stále nemohou dohodnout, co
přesně to má znamenat. Dokonce takový kuriozní jedna možnost je místo, kde se stala nevěra. To je opravdu jedna z možností. Tak tam spíš ten ďáblův, si myslím, ocas, nebo ďáblovy spáry, že je takové jako rozhodně příslušnější, nebo lépe to k tomu sedí každopádně. No a tak dneska už víme, že tady Čikšulup je třetím největším známým dopadovým kráterem na Zemi. Tím největším je Vredefort z jižní Afriky, který má asi 300 km v průměru, ale ten je mnohem starší, stejně jako druhý v pořadí Sudbury, který je v Ontáriu, v provincii Ontario v Kanadě, který má asi 250 km, ty oba mají zhruba 2 miliardy let stáří, zatímco Čikšulup má pouhých 66 milionů, takže je zdaleka největší z těch jako mladých, geologicky za to mladých kráterů. Čtvrtý v pořadí by byl ruský Popigaj, pravděpodobně, který má asi 100 km na té Sibiři ruské, ten je známý také tím, že tam jsou obrovská ložiska diamantů právě, které vznikly samozřejmě tím dopadem, těmi obrovskými tlaky a teplotami při dopadu. No a v 90. letech se objevují další zajímavé studie. Paleontolog, geolog spíš tedy, Jack Wolf, se například domníval, že ten asteroid dopadl začátkem června. To je zajímavé, ono se to stalo před 660 miliony lety a on si přijde s tím, že to je začátek června. A na to přišel tak, že zkoumal fosílie rostlin, skameněliny rostlin z lokality Teapot Dome v Wyomingu a objevil je jakoby v jistém stádiu květu, kdy zmrzly v té takzvané nukleární zimě po tom dopadu. A on tvrdí, že když to porovnával, to nejsou už dneska existující druhy rostlin, ale mají své příbuzné, právě tady ty paranymfe, a to jsou také ty lekvininovité rostliny, to jsou také příbuzné těch, které on zkoumal, tak přišel s tím, že byly ve stejné fázi květu, jaká u dnešních rostlin nastává začátkem června přibližně, takže to vypadá, že máme skoro přesné datum teda dopadu, ale ve skutečnosti to tak vůbec být nemusí. On pak byly nějaké protistudie, že on špatně porovnával ty vzorky a podobně, takže to opravdu nevíme, kdy k tomu dopadu došlo. Navíc ten křídový den, my musíme taky uvažovat trošku v souvislostech i třeba astronomických cyklů. Země se otáčí stále pomaleji. Před 660 miliony lety se Země otočila okolo své osy o něco rychleji, konkrétně za 23 hodin na 36 minut, plus minus nějaká minuta se, minuta tam, dneska to je těch zhruba 24 hodin rovných, takže den byl kratší a rok měl ne 365 a čtvrt dne jako dnes, ale 371 dní, takže jestli to byl začátek června, tak vlastně ani s jistotou nevíme, že to ten začátek června byl, ale to je spíš taková jako legrace. Menší legrace už byla potom tedy s těmi jaksi následky toho dopadu. Tady vidíme, jak byl ten asteroid asi velký ve srovnání s Mount Everestem, nejvyšší horou světa, tady vypadá jako brambora, ale on mohl mít úplně jiný tvar, mohl mít tvar jako spíš taková kulatá hrouda, nebo mohl být jako taková dvojvidutá činka, to opravdu netušíme, ten tvar už nikdy nezjistíme, to už nemůžeme zjistit, ten asteroid se naprosto zcela vypařil, odpařil a přetavil během toho dopadu. Jisté je už tady místo toho dopadu, ten kráter dneska se odhaduje, že měří asi 180 km, ale jsou i takové určité předpoklady, že mohl být i větší. Dokonce se objevily teorie, že mohl mít 240 nebo i přes 300 km, takže by mohl být dokonce tím největším vůbec známým kráterem. A to si s jistotou nevíme. Tady ještě jednou ten Beringerův kráter. V červenci 1994 došlo k významné události. Byl pozorován první dopad komety, v tomhle případě roztrhané komety, která se jmenuje, dostala název Shoemaker-Levy 9, právě podle toho pana Shoemakera taky, a která byla roztrhána slapovým působením Jupitera a potom na něj dokonce 19. července 1994 dopadla do té jeho vnější atmosféry, přičemž tady to vyvolalo takovouhle úžasnou podívanou, kterou tady do dneška je pamatována astronomy celého světa jako jedno z tady nejúžasnějších pozorování v historii. No a ukázalo to, že opravdu tady se tyhle věci dějí, že takové velké impakty jsou v sluneční soustavě na geologické škále poměrně běžné. My máme v podstatě v tomhle štěstí v uvozovkách, že žijeme velmi krátce, řádově desítky let. Kdybychom žili desítky tisíc let nebo dokonce desítky milionů let, tak bychom byli svědky takovýchto děsivých událostí, ale to se děje opravdu jen na těch geologických škálách, na škálách lidského času a jeho chápání se většinou nic takového nám nestává.
Dalšími takovými zpřesněními byly různé už fyzikální odhady, ke slovu přišli tady fyzikové, kteří začali počítat různé ty energie uvolněné chování té horniny v místě toho dopadu, chování třeba kapaliny vody v místě dopadu, pokud šlo o moře, což dneska víme, že šlo, jak třeba vysoká byla ta vlna tsunami a podobně. Dneska se ukazuje, že minimálně asi 300 metrů v tom blízkém okolí na území dnešního Texasu třeba a podobně. No a po roce 2000, když už se blížíme do té současnosti, tak se objevují také nesouhlasné názory. Jednou z takových největších odpůrkyň té impaktní teorie, tady ta paní paleontoložka Gerta Kellerová z Princetonské univerzity, ta stále tvrdí, že dopad toho asteroidu se rozchází s tím vymíráním o nějakých 300 tisíc let, že k tomu dopadu došlo asi o 300 tisíc let dříve než k tomu vymírání a že tedy to nemůže být ten hlavní důvod a ona konkrétně teda favorizuje sopky v Indii. V Indii docházelo k enormně silné sopečné činnosti v té době, takže ona zastává názor, že to byla spíš vulkanická katastrofa. V roce 2000 bylo také zjištěno, že někteří dinosauři možná přežili opravdu tu hranici druhohor a třetihor nebo Kenozoika nověji, těch asi 66 nebo 65,5 milionů let. Některé ty datace z Nového Mexika jsou asi 64,4 milionů roků, čili to by bylo víc než milion let potom konci křídy, potom dopadu, ale to se opět odbývá s tím, že jde o pravděpodobně druhotně usazené horniny. Víme také, že k těm dopadům mohlo docházet ve více případech. Dneska už víme s jistotou, že minimálně jeden další velký kráter vznikl zhruba ve stejné době. Nevíme, jestli souvisel úplně přesně s tím mexickým, nebo jestli to byl zcela nezávislý teda objekt, který dopadlo řádově nějaké desítky tisíc let dříve nebo později. Když tady skočím rovnou na to další. Ten jediný teda definitivně potvrzený kráter impaktní ze stejné doby je v Kirovohradské oblasti na Ukrajině, jmenuje se Boltiš a je mnohem menší, má nějakých 24 kilometrů asi v průměru, ale je opravdu starý 65,1 milionů roku, takže to docela přesně odpovídá, plus nějaká chyba v tom měření. Další z těch kráterů v severním moři, tady u toho východního pobřeží britských ostrovů, se jmenuje Silver Pit, ale tam je to velký rozptyl. On může být starý taky 65-66 milionů let, ale taky může být starý jenom 45 anebo 74 milionů let. Je tam obrovský rozptyl časový, takže tam to s jistotou nevíme. Dříve byl ještě za impaktní kráter považován tady ta struktura, která je nedaleko Mumbaje indické, dostala název Shiva a má to dokonce 600 na 400 kilometrů, takže by to bylo ještě mnohem větší než ten Chicxulub, ale zřejmě to vůbec není dopadový kráter, je to nějaká jiná geologická struktura. Nicméně v Indii skutečně zuřily sopky na konci křídy. Důkazem toho jsou víc než 2-kilometrové vrstvy, až 2,4 kilometru vysoké vrstvy výlevného bazaltu, výlevných čedičů a dalších tedy hornin sopečného původu, které svědčí o tom, že ta sopečná činnost na konci druhohor musela být v té Indii naprosto tedy enormní, ohromná. Indie tehdy byla ostrovem. Indie ještě nebyla spojena s asijskou pevninou. Indie tehdy plula teprve nahoru směrem k té asijské desce a teprve až v průběhu toho Kenozoika se zarila ze spodu do eurazijské desky a začaly vrásnit Himaláje tím pádem. V téhle době to byl ještě ostrov plující hezky Indickým oceánem. V roce 2007 přichází trio vědců, Američan William Bodke a pak dva Češi, David Vokrouhlický a David Nesvorný, s tvrzením, že objevili původce toho asteroidu a měl to být tady ten útvar. Tohle by měl být takový ten sesterský útvar, takový, řekněme, sourozenec toho asteroidu, co dopadl na Zemi tehdy. Má označení 298 Baptistina, pochází právě z té rodiny asteroidu Baptistina. To ale vyvrátilo pozorování družice WISE, infračervené družice, která vlastně potvrdila tím podrobným průzkumem, že k tomu rozlomení, k tomu impaktu, který to rozbil, došlo teprve před asi 80 miliony roků a to je příliš málo na to, aby za 14 milionů let potom už mohl se dostat na kolizní dráhu se Zemí a dopadnout na ní. No a tak v roce 2010 přichází dodnes takový platný, řekněme, kandidát na tohodle,
na tuhle tu poctu. Toto těleso, to původně bylo, má to vlastně kometární označení P2010A2, ale to je proto, že ono to má za sebou takový ohon z plynu z prachu, typický pro komety v blízkosti Slunce, jenže se ukazuje, že to není to, co vlastně dělá komety kometami, ale je to pozůstatek po tom, že se to těleso srazilo s nějakým jiným a po té srážce za sebou zanechává tady ten závoj toho prachu. No každopádně má to být opět pravděpodobný sourozenec. Má to být zbytek toho původního velkého tělesa, ze kterého měl vzniknout ten asteroid Chicxulub. A je to zase jiná rodina asteroidů, rodina Flora. To hlavní těleso 8 Flora má rozměry nějakých 145 km, takže to je velké těleso a takový 10-kilometrový kamínek z něj klidně mohl si to k zemi kdysi zamířit. V roce 2011 další důkaz o možných dinosaurech, co přežili vymírání KT, opět žádné překvapení, je to odbyto jako druhotně uložené fosílie. V roce 2013 přichází geochemik Paul Renay z Berkeleyské univerzity s dosud nejpřesnějším datováním té události 66 milionů 43 tisíc plus minus 11 tisíc roků. To je dopad toho asteroidu a 32 tisíc let plus minus následovalo po tomto vymírání. Nejpozději do 32 tisíc let podle jeho výzkumu, tak jak srovnával ty vrstvy vlastně jednotlivé novou metodou, teda zpřesněnou metodou argonového datování. 2014 objeven ještě mnohem větší pozůstatek po dopadu asteroidu konkrétně. Tohle to je, ono to nebyl přímo objeven ten kráter, to je jenom pro představu, jak to bylo velké. Oblast, jihoafrická oblast, Barberton Greenstone Belt, který ukazuje, že kdysi dávno před víc než 3 miliardami roků dopadlo na Zemi obrovské těleso, které mělo nějakých 37 až 58 km v průměru, takže bylo několikrát větší než ten Chicxulub. Tohle to je ten 180-kilometrový kráter Chicxulub a tohle by byl ten skoro 500-kilometrový kráter, který za sebou nechal tady ten africký asteroid. To je tady zjištění z roku 2014, takže sice je to hrozně dávno, ale tam by byl pravděpodobně největší známý tady dopadový kráter. V současnosti probíhají další výzkumy, co se týká třeba těch ekosystémů, tak například ekosystém souvrství Hell Creek, to je taková známá geologická formace, ze které právě známe tyrannosaura, tady ty třeba kachnozobé edmontosaury a tak dále, metasekvoje, taková nádherná bažinatá krajina močálovitá to byla, které na konci druhohor žili tady ti dinosauři, tak tam se vlastně jako na jedné z mála lokalit dá sledovat, co se dělo v těch posledních desítkách tisíc až stovkách tisíc let před koncem druhohor. No a úplně aktuálně v letošním roce proběhlo v dubnu a v květnu vlastně proběhl výzkum tady té plošiny vrtné v podobě tady té tady hladinová plošinová vrtná plošina, tady Myrtle se jmenuje, a ta navrtala do hloubky přes 1300 metrů, tady vlastně jako poprvé mimo pobřeží získala vzorky a ty jsou teď zkoumány v Německu v Brémách a právě v příštích letech, už měsících možná, bude obrovské množství vědeckých studií z toho nových publikovaných, takže to je taková aktuální událost. Co je zajímavé, už se potvrdilo, že na místě toho dopadu, nedlouho po tom, co k němu došlo, tam tehdy byl 20-kilometrový kráter, vlastně to se provrtalo až do hloubky toho svrchního zemského pláště, tak tam ten život nebyl samozřejmě nějakou dobu možný, ale poté, co skončila ta děsivá zemětřesení, která tam zarovnala to nové pohoří velikosti Himaláje, které tam vzniklo, tak se tam nakonec mikrobiální život nastěhoval a vědci to zatím provizorně nazývají disaster species, doslova katastrofa. Druhy, které tam teda přežívaly v podobě nějakých opravdu takových těch extrémofilních bakterií. A to se teprve teď bude zkoumat podrobně ty vzorky. No a pojďme se tady podívat na samotný ten impact, jak to asi mohlo vypadat. Tak já bych možná poprosil o video číslo 1, jestli bychom mohli zapnout, kde máme ukázku toho, jak to vypadalo po tom dopadu, kdy vznikla ta takzvaná nukleární zima, takový ten ponurý svět dinosaurů. Thank you.
Tak, to byla taková pro navození taková jako atmosféry, melancholické téměř záležitost, ale takhle nějak to asi mohlo vypadat. Ono potom dopadu nastalo pravděpodobně až několik století nebo tisíciletí dlouhé období takzvané nukleární zimy. To je pojmenováno podle toho, že v 80. letech se to přirovnávalo k tomu, kdyby byla globální tedy atomová válka a obrovské množství těch sazí a popílků a zeminy vyvrženo vlastně do atmosféry, tak by to zablokovalo sluneční záření na dlouho a mohlo by dojít k takovémuhle velmi dlouhému ochlazení, katastrofickému. Takže pojem nukleární zima se od té doby používá i pro vlastně to prostředí po těch impaktech. Často se setkáme v médiích s takovým hodně přehnaným obrázkem, většinou takovéhle podoby, kdy se se Zemí srazí asteroid, který je, no řekněme, že zahrnuje docela velkou část jejího objemu nebo její velikosti. Kdyby opravdu byl takhle velký, tak má přes 1000 kilometrů, nikoli 10 kilometrů. Ve skutečnosti ten Chicxulub by byl menší než pixel, jak je tady vidět, oproti Zemi a nebyl by vůbec pozorovatelný. Ono tam je obrovský nepoměr té velikosti vůči tomu, co to dokáže tady způsobit. Takže vlastně, co se týká toho dopadu nebo důvodu toho, proč je to tak katastrofální, tak to má co dočinění s tou kinetickou energií, kterou takové těleso, často se pohybující rychlostí přes 20 km za sekundu, hmotnosti opravdu řádově třeba bilionu tun, má vlastně. Tady další představa umělecká, jak mohl vypadat takový ten trichtýř toho vyvrženého materiálu. Když si představíte, že to je trichtýř, který má takhle v průměru, no minimálně přes půlku naší republiky by to dosáhlo. On mimochodem ten kráter má přesně rozlohu celé Moravy se Slezskem, 25 500 km čtverečních, takže opravdu to byla obrovská věc a ta míra, a ta katastrofa, nebo ta vlna, řekněme, té destrukce, ta ještě mnoho násobně přesahovala vlastně ten samotný průměr toho kráteru. Řádově do nějakých několika tisíc kilometrů, asi do 5 000 kilometrů rázová vlna a žár a další vlastně padající ty tektity, ty rozžavené horniny zabily prakticky asi veškerý život, veškeré živé tvory, kteří se nestihli schovat nebo nemohli se schovat třeba pod zem, do dutin stromů a podobně. Tím se taky vysvětluje, proč tu katastrofu v podstatě přežili jenom živočichové do hmotnosti asi 25 kg, nic těžšího než čtvrt metráku, 25 kg, řekněme tak hmotnost většího psa nebo středně velkého psa, všechno větší, snad kromě třeba krokodýlů nebo mořských želv, které se dokázaly schovat hlouběji pod hladinu, zahynulo. Tady další taková působivá představa, jak ještě mohl ten impact, ten dopad tedy jak si vypadat. A máme tam nějaké základní fyzikální údaje. Ono to takhle těžko něco jako řekne, ale jen pro tu představu. 240 tisíc gigatun trinitrotoluenu, ekvivalentní uvolněná energie, to je asi 5 milionkrát víc, než uvolnila ta nejsilnější vodíková bomba v historii odpálená, ta takzvaná car bomba odpálená na lokalitou Nová Zemlja v roce 1961. Takže 5 milionkrát větší tedy energie uvolněná a to už stačilo k tomu, aby se zažehly požáry po celém světě, aby zemí zmítala zemětřesení o síle až přes 11 stupňů na Richterově škále, aby se teplota atmosféry krátkodobě zvýšila na víc než 300 stupňů Celsia, 300 metrové vlny tsunami se hnaly a tak podobně. Nepředstavitelné efekty. My máme ještě jeden film s pořadovým číslem 2, možná aby jsme si taky jej mohli pustit. Je to ukázka docela zdařilá toho, jak mohl vypadat ten impact ze vzdálenosti nějakých zhruba 1000 kilometrů. Yeah.
vypadá jako záběr z nějakého podařeného katastrofického filmu, ale ono ve skutečnosti, ta samotná skutečnost musela být ještě děsivější než cokoliv, co asi jsme mohli vidět v jakémkoliv filmu. Tady máme ještě takovou animaci, jak vzniká ten dopadový kráter. Když přiletíte na asteroid, zaboří se tou rychlostí asi 20 km za sekundu do té země, tak se provrtá až do té hloubky kolem 20 km. V té chvíli, kdy tam dopadne, tak vlastně jak před sebou tlačí ten vzduch, tak při té dekompresi dochází k tomu, že se odpařuje hornina, miliardy tun horniny jsou vyvrženy zároveň také vlastně do atmosféry a při tom ohromném tlaku a teplotě se tam doslova okolní plyn mění v plazmu. Předpokládá se, že teplota v místě toho dopadu dosáhla trojnásobku teploty povrchu slunce, asi 20 000 stupňů Celsia, takže to svědčí také asi o lecčem. Tady ještě taková umělecké stvárnění. Kdybyste měli zájem, byla taková anketa, tenhle obraz vyhrál v anketě, co by si paleontologové rádi pověsili nad postel a přičem by se jim dobře usínalo, když by na to koukali, tak si vybrali tady ten obrázek, ale tady vážně vidíme tady vlastně ten impaktní kužel a tu obrovskou teda rozpínající se masu horkého vzduchu. Sám autor Robert Nichols prohlásil, že nazval to impact, prostě jenom dopad, a prohlásil, že je to ukázka toho, jak mohl vypadat svět 3 vteřiny předtím, než byl uškvařen a jaksi zaražen do země. Takže takhle nějak asi představa. Ještě mimochodem je zajímavé tady ta formace těch ptakoještěrů letících v tom kolem pozadí, no, taková jako malebná krajinka, trošku ale dnes nepříjemným takovým dovětkem. No a ještě na závěr takový přehled toho, koho vlastně to vymírání vyhubilo, jak poškodilo ty ostatní druhy. Je jasné, že nevyhubilo všechny. My jsme toho důkazem. Dneska by tady nic nežilo, kdyby nebyli ti Angličané to mají jednoduchý, ti řeknou survivors. My to musíme obsat, řekneme ti, kteří prostě přežili a jejichž potomci se dožili současnosti. Takže třeba takové rozsyvky, těch zhruba polovina zmizela, to jsou ty řasy diatomáce, diatomy se jim také říká, mají krásné takové geometrické schránky, asi polovina druhové rozmanitosti jich zmizela. Korály, to jsou tedy živočichové, co trochu vypadají jako rostlinky, přirostlé ke dnu asi 60%. Ztráty druhé rozmanitosti o něco víc než polovina. Osnokošci, to jsou takové ty hvězdice mořské a ježovky a podobně, zhruba třetina zahynula, vymřela. A už známější živočichové, když jde mezi obratlovce, pariby, jako jsou žraloci, rejnoci, tak ti docela na tom byli dobře. Ti ztratili jenom asi pětinu své druhové rozmanitosti. Ještě lépe na tom byly kostnaté ryby, tam v podstatě nějakých 10% zmizelo, ale 9 z 10 těch druhů se zachovalo a přežívalo pak i do těch třetí hor. Obojživelníci ku podivu nebyli příliš zasaženi katastrofou, což je zvláštní, protože když se změní podmínky životního prostředí, tak dneska právě to jsou žáby, mloci, čolci a další obojživelníci, kteří tím trpí nejvíc. Přesto obojživelníci nebyli výrazně zasaženi. Tam se to dá počítat na nějakých 20%, maximálně asi 30% ta ztráta druhové rozmanitosti. Stejně tak želvy si vedly dobře, to už jsou tady plazy, ale také si vedly dobře, nějakých zhruba 20% jich tedy nepřešlo dál v tom fosilním záznamu. Za to ale vyhynuli všechny specializovaní nebo velcí živočichové, jako jsou třeba ichtyosauři, tedy ryboještěři, 100% vyhynutí, tady obrovský šonisaurus velikosti velryby. Ten žil mnohem dříve. Stejně tak mozasauři, příbuzní dnešních varanů, velcí zubatí plazy, kteří v podstatě to byly takové obrovští varani, teda, kterým narostly ploutve a žili v moři a lovili kořist tedy v moři, také vyhynuli všichni na konci křídy. Krokodýlům podobní chamzosauři, ti sice přežili tady to vymírání, ale stejně jim to nebylo nic moc platné, vyhynuli pak v průběhu kenozoika, do dneška už se nedochovali. Krokodýly samozřejmě víme, že přežili, alespoň někteří, dneska jich tady stále máme v zoologických zahradách dost. Některých teda v případě těch druhohor pravděpodobně asi tak polovina jich přežila, spíš těch menších druhů.
Takoještěři, průvodci dinosaurů věrní, vyhynuli všichni. Oni byli teda v ústupu už dlouho předtím, před koncem druhého a žili jenom takové velké specializované formy, obří formy, takzvaní azdarchidé, vyhynuli na konci křídy. No a neptačí dinosauři, tedy dinosauři s výjimkou ptáků, taktéž samozřejmě vyhynuli, nebo samozřejmě, no víme to dneska podle toho záznamu fosilního, že možná přežívali ještě nějakou krátkou dobu jako zbídačené populace, ale nakonec vyhynuli. Tady to je Acheroraptor temertiorum, to je takový příbuzný toho Velociraptora, taky jeden z těch srpodrápých dinosaurů a žil právě v souvrství Hell Creek na úplném konci křídy. Ptáci tedy přežili, ovšem ne jejich staré typy, ti takzvaní enanciornité, to byly ještě zubaté formy, měli zuby v čelistech a drápy na předních, tady drápy na předních končetinách, to už dnešní ptáci nemají, tak ti vyhynuli, dochovali se jenom předchůdci těch dnešních moderních ptáků. Savci samozřejmě víme, že přežili, ostatně my jsme toho taky důkazem, ale obrovské ztráty. Dřív se to nepředpokládalo, ono se víceméně, jak si předpokládalo, že savci docela z toho vyšly dobře, ale dneska vidíme, že taky podle nových studií asi polovina těch linií vyhynula. No a spolu s dinosaury ten osud sdílelo i množství dalších druhů, bezobratlí, hlavonožci, amoniti, belemniti, tady jsou ti ptakoještěři, mořští plazy, takže zdaleka nejenom dinosauři byli tou obětí. Takhle vypadaly ty ekosystémy souvrství Hell Creek, čili poslední žijící dinosauři, aspoň v Severní Americe, ale dneska víme, že i třeba v Číně nebo ve Španělsku žili ještě v době úplného konce těch druhohor docela početná dinosauří společenstva. Tady to jsou ti známí zrovna dinosauři, ten Tyrannosaurus, Ankylosaurus, Triceratops, to je ta známá fauna právě toho souvrství Hell Creek. No a takovým konsenzem, nebo řekněme tím, co dneska se jeví jako nejpravděpodobnější, je, že skutečně to vymírání bylo spíše zaviněno kombinací mnoha různých, zrovna velmi pro dinosaury nešťastných náhod. Hlavně to byl ten asteroid, ale taky to byla ta masivní sopečná činnost v Indii. Mimochodem tu taky dost ten asteroid jaksi znovu rozdmýchal, ono bylo několik takových vln a když pak dopadl ten asteroid, tak způsobil, že docházelo k dalším a dalším, ještě to jako zintenzivnilo. No a taky ubývala hladina moří, docházelo k nějakým změnám v zastoupení prvků v například oceánech, nějakému ochlazení klimatu planetárního ještě dlouho před tím dopadem a podobně, takže nebyl to jenom ten asteroid, ale ten asteroid měl asi tu hlavní jaksi zásluhu na tom. To byla taková ta hlavní rána, která byla ještě pak doprovázena těmi dalšími nepříznivými okolnostmi a to už nemohli zřejmě dinosauři ustát, to už prostě nešlo. Takže skončili druhohory a ke slovu se dostali savci, dosud malá zvířátka, která nemohla se dinosaurům stavět příliš na odpor. I když se taky ukazuje, že už ke konci doby dinosaurů ti savci docela začínali být hojní. No a dinosauři, tady jak jsme říkali na začátku, vlastně přežili. Oni vlastně nevyhynuli, pouze teda v podobě těch malých krátkověkých forem, většinou krátkověkých kondor se dožívají 80 let, ale většinou to jsou krátkověké formy, které tedy mají opeření vyvinuté velmi dobře, většina z nich umí i létat. No a říkáme jim ptáci, jsou to tedy poslední přežívající dinosauři podle moderní systematiky. A ptáci nejsou žádní hlupáci, taková ta označení jako ptačí mozeček, to bychom měli silně přehodnotit, protože jak se ukazuje, tak ptáci patří k těm nejinteligentnějším tvorům, tedy dobře, někteří ptáci, ne úplně všichni, ale třeba takový krkavcovití ptáci, jako je vrána novokaledonská, ty si nezadají v mnoha ohledech ta inteligenci ani se šimpanzi třeba. Dokážou vyrábět laboratorní nástroje, za pomoci zobáčku svého udělají třeba háček, vytáhnou ze skumavky oříšek a podobně, což svědčí o tom, že mají vyvinuté abstraktní myšlení, dokážou plánovat do budoucna, dokážou, jsou schopni složité kooperace ve skupinách a podobně. Takže ptáci jsou velmi inteligentní. A není divu, že už kdysi dávno napadlo pár paleontologů, co by se asi tak stalo, kdyby vlastně
ti dinosauři nevyhynuli, kdyby ještě přežili konec křídy a vyvíjeli se dál. No a dospěli k názoru, že možná, i když to není vůbec, protože žádný doklad vědecký, že by se možná vyvinuli v jakousi inteligentní formu, která by se mohla podobat člověku. Takový pracovní název je dinosauroid nebo dinosapiens nebo něco takového. A ten by mohl vypadat asi takhle. To si mysleli původně, že se vyvinul z takovéhohle dinosaura. Tohle je Troodon, správně by měl být opeřený. Dneska už víme, že měl peří. Tohle je model z roku 82, takže tam ještě se to nevědělo, že byli opeření tihle dinosauři. Ve skutečnosti by asi takhle nevypadal. On by mnohem spíš vypadal stále jako dinosaurus. Měl by asi ocas, měl by takovou tu horizontálně drženou páteř. Stále by měl asi prodlouženou část lebky. Takže nevím, jestli by vůbec něco takového vzniklo, ale je trošku naduté myslet si, že jsme jediná možná inteligentní forma na Zemi, že se nemohl ten život vyvinout tak, aby řekněme, tady teďka seděli místo nás nějací jiní tvorové a přemýšleli o tom, jestli šimpanzi se někdy, nebo primáti vyšší, jestli se někdy mohli vyvinout do něčeho podobného člověku. Těžko říci, ale to už je mimo ten náš vlastně záběr. No a dinosauři patří mezi samozřejmě to nejzajímavější jaksi v té populární kultuře i dnes. Tohle je lebka MOR-008, jedna z největších tyrannosaurích lebek, která byla objevena. Patřila nějakému asi 30-letému, tedy velmi starému jedinci tyrannosaura, oni se většinou nedožívali víc než asi 25 let, který tady žil nedlouho před koncem těch druhohor, to je jak jeden z posledních známých tyrannosaurů. Vymření dinosaurů stále fascinuje, stále nás něčím jaksi láká to, aby jsme vyvíjeli nové teorie, snažili se tomu přijít na kloub. No a důkazem toho je i vzedmutá vlna zájmu o astronomii a paleontologii v posledních desetiletích, nejenom díky tomu Jurskému parku, jak jsme viděli na začátku, ale třeba i právě díky té takové punc nějakého dobrodružství, byť teda jako dosti děsivého, majících námětů filmu, jako je třeba Armageddon nebo ten drtivý dopad a podobně, které se staly hollywoodskými trháky. Přejme si a doufejme, že lidstvo nebude natolik hloupé, aby se pokusilo simulovat ukázku takového dopadu nějakého menšího teda asteroidu, než byl ten z konce křídy, ale pořád docela silného v podobě tedy nějaké, řekněme, ne snad globální jaderné války, ale aby vůbec něco takového nebylo tedy nikdy použito, protože bohužel teda lidstvo už momentálně vládne tímto potenciálem, tak doufejme, že zvítězí zdravý rozum do budoucna a využijeme ty možnosti, co máme, včetně třeba těch jaderných hlavic k odvrácení té společné hrozby, která nám jednou za čas toho vzdáleného vesmíru skutečně hrozí. Takže vám děkuji za pozornost. Budu vám, nebo popřeju vám tedy hezký zítra sváteční den a následující víkend. Kdybyste měli zájem, já jsem vydal už několik knížek o dinosaurech, můžete je najít v knihkupectvích. Moje jméno je tady Vladimír Socha ještě jednou, takže pod tímhle jménem ty knížky najdete, pod tím názvem. Kdybyste speciálně se zajímali o problematiku dopadu asteroidu, tak můžu doporučit také knihu Poslední dny dinosaurů, která vyšla letos v květnu a je to vlastně takový román, takový sci-fi thriller, dalo by se říct, ve kterém právě čtveřice vědců se dostane, nebudu prozrazovat tu zápletku, ale dostane se prostě do té minulosti a přesně do té doby, kdy má dopadnout ten asteroid a má ty dinosaury vyhubit. Máme tady krásnou úvodní ilustraci, já vám můžu prozradit, nebudu na něj ukazovat, protože si to nepřál, ale že tady mezi námi sedí autor ilustrací téhle knihy, pan Vladimír Rimbala, takže tady můžu ještě zmínit, že dokonce dva tvůrci knihy tady jsou v jednu chvíli v sále. Takže tuhle knihu můžete sehnat asi v každém větším knihkupectví a tam je spousta teda podrobností k tomuto tématu. Ještě jsem zapomněl jednu věc, kdybyste měli další nějaké dotazy nebo chtěli se podívat, co je zajímavého v dinosauří paleontologii, tak to je adresa mého blogu, na kterém neustále teda každý týden publikuji nové články, případně i mail na mě, aby jsme to měli teda kompletní hezky.